Dudes! Ahoj, to báci, zdraví vás ne a vítám vás u 9. dílu série Gothic 2 Noc zavrana. Momentálně vedle sebe mám i hosta, představ se nám. Ano, takže já zdravím všechny. On momentálně trošku vytížený. Trošku jsme se nasmáli, tak teďka nemůže. Zdravím všechny YouTubeáky, já jsem Larix a tak dál. Larix se určitě spousta lidí zná, ale to teďka vynecháme. Teďka točíme Gothica. Dvojku, na Zavrana. Přesně tak, na Zavrana. V minulém díle jsme se dostali sem mezi vodní mágy, něco jsme si pokecali, dozvěděli jsme se o tamhle tom portálu. Něco, už nevím, že nás někam odvede. A ještě bych se dneska chtěl promluvit s nějakýma magema. Tady s tím jsem, Mixirem jsem dneska ještě nemluvil. Nazdar, všechno v pořádku. No, a co ty děláš vůbec? I'm studying the language of the builders. The language is the key to understanding the ancient people. Each one of us must learn it, or this expedition before it even begins. The builders use stone tablets to pass on their knowledge. Linguista. Unfortunately, many of them are broken. Co se směješ? Tlumočník tlumočí. No, a lingvista studuje jazyk přesto, ne? To je jedno. A lingvista lingvistuje a my gameplayujem. Gameplayujem. No za to, že tohle je let's play, ale když to je gameplay, to je gameplay. A jaký je s tím rozdíl? No, že v let's play si tvoříš ten příběh úplně sám. Ty všechno si tam děláš podle sebe. Takže tady plníš příběh hry. Máš tam nějaký úplně hlavní úkol, který ty musíš nakonec splnit, abys dohrál celou hru. No, ale já tady klidně můžu běhat po mapě a nic to nedělat, tak to už by o tom bude let's play. No pak už to bude blbost. Tak už na to video nikdo nebude koukat. To je jedno. Naučíš mě starý jazyk? Can you teach me to read the language? Well, why not? I'll gladly pass on my knowledge to you. Co to chceš? Teach me that language. We'll start with something easy. To begin with, I can teach you the language. Jazyk rovníku. To jsou nějaký sprosterny, jo, přesně tak. Such as work, love or obtaining food. It was the common language of the city. You will be able to understand most of the text found here if you know it. No, už mám totiž nějaký tabulky se starýma textama, ale... No tak já se to naučím, schválně. Textama, to znělo jak nějaký rapper. Textama, Ty jsi napsal prostě nějaký ty hlněný destičky, prostě nějaký mega rap. To jak to myslíš, že dělali jeskyní muži, když mlátili do nevím čeho. Do skály. Klackem. To my tady zde děláme taky, ale do goblinu. Konec. No, jdeme za nějakým jeden, s kým jsme ještě nekecali. Koukám, tady jsou nějaký fresky. No vlevo, tak tam ještě ten šašek, s kterým jsme nekecali, teda bychom s ním kecali, ale... Tady. V předchozích dvou pokusech. Já jsem ním nekecal minulým dílem. Tak. Ty znamená celý dobrý pro dne. It's hard to imagine that no one else found them before now. We were able to uncover the entrance without difficulty. People are so occupied with their daily routine that no one looked more closely at this structure. I have no other explanation for it. Tak proč se mluvím, když nemá žádný vysvětlení? No ne, tak on nám něco říká, pak že nám to neví vysvětlit. What is your task here? I'm trying to find out where this round portal leads. Besides that, I help Nefarious look for the missing one. Tak musíme říct, že dozvíme velice zajímavý věci. Třeba, že vůbec, že jistý, že nás žádný kam zavěde, ale vidí to skvám. To je jedno. Konec. Kam chcete? Ne, já se chci dozvědět, kam chtějí jít. Ty to už víš. No, chtějí jít do toho portálu. Vidíš, že to je riskantní práce. Já to povolají tebe. Já to zase umřu. Už se mi je kolikrát stalo. Co ty zemětřesení dělají? Já se jich furt bojím, že se třeba prodnou nepropadne zem a nespadu do pekla. No, taky klidně může stát. Jako, že by tam byly třeba nějaký... Čerti, jo. A jedno. Je nějaká nejrychlejší cesta do místnosti. Tak mi jinak blikatne. Tak koukej na myš a na text koukej. Já se si všim, že ona ti bliká. Tak jakože ze zelenožlutá do zelena.
The builders of these halls had known že one method of traveling, as far as we can tell. Zrovna teď nám tady něco říká o teleportování do města asi. No a to mě nezajímá, že prostě mačku mě, co mi tam napíšou, až budu potřebovat. Vidíš, a proto ty nehraješ RPGčka. Hraju RPGčka. Jo, ale takže se nečteš texty, potom nevíš, že to je. No náhodou při tu Words jsem si jich docela pár přečet. No tak taky tu Words, to je dobrá hra, ale moc si toho nenatočil. Protože to teprve možná přijde, jestli budu mít náladu. Aha, dobrá. Jistě, to už jsme slyšeli tolikrát. But I take no responsibility for it. A ještě chci informovat, vy o tom asi nevíte, protože musím je sledujete, ale to je jedno. Že Mafia Top Gear bude pokračovat. Ještě nevím kdy, ale bude. Víte, už to říkám 3 měsíce, ale bude prostě pokračovat. Takže ty, co sledují Lyricse, hurá, bude Mafia. Možná za nějaký 3 měsíce zase. A proč netočíš, sakra? Teď to nahoru, no? No já bych, mě to i hodně bavilo, ale on je tady takový problém, že já jak začnu hrávat Mafii, tak to spadne. Ne, tak mi to nahrává na 15 FPS. No. A to se nedá řídit. A to neumím ani při 60, ale prostě při těch 15 je to ještě horší. Tak budu řídit já. Nic, dostali jsme tady nějaký klíč. Někam, kam možná tuším kam, ale já tam radši nepůjdu. No, já vím kam. Tady takhle doprava. Tady do těch dveří, jo? No, tak rovně. Tady do těch dveří, jo? To zkusíme. No, to tam fakt pasuje. No, teď já vím, já jsem celou dobu chytrý, tyhle obuje mít truhlu, já jsem to taky dřív hrozně moc hrával. Já jsem taky dřív hrával, ale už se to moc nepamatuju a vidím tam teleport, do který určitě nejdu. No a tam budeš mít truhlu, na kterou ještě nemáš zkušenosti, protože zatím ani nemáš zkušenosti. No a teď jdeme někam, kde to vůbec neznáš. No to neznám, já si můžu strašně moc tu část jenom. Děláš ti chytrýho, umíš prd. No tak třeba tady vím, že tam ty máme takhle plesnivý zdi. Třeba kdyby si koukal na můj minulý díl, tak víš, že se tady jsem minul takhle proběh v goblíních kostlivců. Byly tady. A už tu nejsou. No, co mi to trošku laguje. Máš něco novýho pro mě? To je nějaká pláta, jako Saturnus. To je to jmenuje Saturnus, ne? No. Tam, co tam dáme? Tady. I am supposed to find the lost parts of the ornament for Nefarious. What? To mi připomíná velice kvalitní rozhovor, když jsem hrával Two Words. Přišel jsem k jednomu ke strážců. A mi řekl buď. Strážci, ne? Jednomu ke strážců. Ze strážců, no. Ty jsi řekl ke strážci. No, tak teď jsem myslel ze strážci. No. Přišel jsem k němu a řekl, buď zdrav. A s Bohem. Protože jsem neviděl, co mu mám říct. A jak to souvisí s naší konverzací tady? A nevím. A prostě jsem to chtěl říct. Aha. No a že teďka jsme mluvili s Turasem a my jsme mu ukázali mapu a nám jde zpátky asi. No a ty, jestli se ještě můžeš něco naučit o magii. To bych byl moc dost rád, páč bych já osobně raději pokračoval za novice a hrál. A co je novic? Novic to je takový nižší level mága. No tak já bych radši vyšší level mága. To z novice se ale dopracujem na mage. No ale... Jenže já čekám na výsledky hlasování a budu hrát podle toho, co diváci chtějí. Kolik už hlasovalo lidí? Zatím žádný. Právě proto čeká. Tak jak je zahlasují? Ty mě zahlasuješ. Dobře, takže Lerix bude hlasovat. Hurá! Jste s tím jsme mluvili. Ještě mi pak musíš dát na výběr nějaký jméno, já si vyberu to nejhezčí jméno. No co jméno? No jako jméno, jako jak se to jmenuje. Třeba někdo se bude jmenovat tady ten tvůj novic a někdo se bude jmenovat třeba Umprkuble Škublet. Teď tam je napsaný, kam to vede, další ne. Portál. Je to nějaká páka ovládací. Nic. Myslím tě, tady věc toho nemít nebudeš. Redstone, to ty jsou zase z Minecraftu, ale to jsem netahej, tohle je jiná hra. Tady to je taky kostičkový takový moc. Protože to už je před 10. Oh. Ale velká krysa. No tam nejdu. No tam nejdu. To je právě ty krysy na takový ty kolečka, víš jaký. Jak to natáhneš a ona ty sama chodí, ta krysa. No. Tak pojď ty, potvoro. Pojď. Pojď za mnou. No ty máš ale FPS. No mám ty, požehnaně. Au, pojď sem, tu máš. To už jde potvora další, už jde kámoška.
Tu máš, tu, tu jsem majznul, ale po hlavě. Uf. No tak já jsem se nepopral naposled před toho hospodou, jak jsem dostal počuní. Viděl jsi ten díl? Jasně, že jsem ho viděl. Já si ho pamatuju až moc dobře. No, já skoro tak. Jsem byl z toho vynervovaný. A tady je myší. To jsou myši, to jsou krysy přímo. Ty zrej pasti na krysy, co jsem byl. Pastičky, no to by víš, jak by to byly obrovský pastičky. No, tak bacha bys tam pak do ní nespadl. Přesně tak, ještě by mi to chytlo za nohu a sežral by mě to. Ale další kamenej strážce. Kamená deska! Deska, blbé! Neumíš číst? A to nečtu. My jsme se naučili nějaký... Hej, my už ty vlastně nějaký máme. Tak co to umí? Životní energie mi to dává. Další, pojď, pojď. A co, na co to je? No já když si to přečtu, tak mi to zvýší život. Jakože prostě budeš úplně nastankovaný, jo? Teď mi to dalo se dvě many. Permanentně. Jo, jo, já už jsem si myslel, jakože je to jako, jako pouštej. Ne. Třeba z kuše, hele. Ukáž? Taky umím střílet z kuše. No, no. To já jsem skill. Já jsem skill, až tu jsou dvě myši. Já potřebuji, aby šla jedna, ne dvě. No tak střílej lukem, bude zabít. Já se netrefím. Ale prosím tě. No fakt že ne. Zkus to. Já už jsem na mě vystartovala, jedna. No. Jedna. No už jedna jde. No to ne, to prd došla. Počkej, jsem dolákám. Hodí tam rohlík třeba. Třeba bych mohl, nebo sejra. Ale na sejra ti nepůjde. Aha, tak jsem jí skvěl. Vylákal, jsem jí půlnul. Byl jak na bose. Pojď, tu máš. Já mě kousla. To byl půl jak od Blitzkranga. Já uvajs. A to ty neznáš, to nehráš volko. Hele, to jsem vůbec netahy takovýhle hry. My hrajeme RPGčka. Volko je poloviční RPGčko. Skoro. No, s takovým dobrým příběhem, člověče. Ty krásno, příběh to nejlepší. To ti povím. Zabij toho druhého, než on to udělá dřív tobě. Jo. A teda, dobrý příběh. Tak. Gotikově si troufám říct, že to násobně lepší. A tu Wars 1000 násobně. Nevím, já jsem tu Wars až nedohrál to tolik. Jau, mě se žere krysa! Máš. Já tu Wars dohrál úplně jako konce. Jo, s cheatem ale. No ne, bez cheatů. Ty brďo, potlesk pro něj. Chtěl jsem tam sice vložit nějaký, ale tak dobře, když jsi se chtěl nahrát. Tak tam můžeš pak nějaký vložit takový. Ne, já už to vkládat nebudu. Ne, tak tady bude střih. Nebudu, že já nestřihám hry. No. Jenom když umírám moc. A to, co bylo asi před... Hele, co to je, bylo za blik? Půl hodinou. Jedno. To jdeme ven. Ale tady máš pavučiny. Tady pavouci ale nejsou. No, tak to máš nějaký... To si děláš prdel. Co? Tam ti goblini nebyli. No, tak už tam jsou. Já si radši uložím hru, já jim nevěřím. Minulý ten goblin docela dozatopil. No, tak teďka teda... Teďka zdrhnu. Co ty myslíš? Já bych taky říkal. Fajn, tak jdeme zdrhat. Berem nohy na ramena, jau! Nech mě vejt. Všichni jsi neudělal a ty rušel. Protože za mnou. Ou. Oh. Moucha. No, tak před ním taky zdrhám, to jsou taky docela svině. Jau, tahni. Nech mě bejt! Buď, nejduď, letí jen, jsem na daleko. Fuj, teď tohle jsem zabíjel. Taky velký pav, to je toho velký křeček ten. To není křeček. A to není křeček, takový ten brouk je tam. Neplní škudce. Takový ten brouk. Žau, vovo, to mě sežral. Ty vole, před ním jaký zdrhnu. Ještě to mám uložený. Ano. Takže první načítání. Jak mě může tak zabíjet? Máš málo armoru. Já právě proto se snažím teďka dostat do města zpátky. Tam už vím, jak se sebrat lepší brnění. Tam, už? To, řekl mi to Lares, jak se tak jak ho získat lépe. Já třeba koupit. To je drahý. Já ho ukradnu. No, aby to pak nedopadlo jak After War, když jsem si myslel, že taky vykradu v pohodě hlavní město a pak to myšli všichni. Ne, já mám teďka svitek spánku, který použiju na strážce, který hlídá sklad. On tam usne. Jako ty ho přetáhneš tím svitkem po hlavě a on usne. Ne, použiju na něj kouzlo. Prostě jako huuu a spí. Přesně tak. A on usne. No, tam jsme se hezky vykličkovali mezi tím plným škucem. A vysací most s měkkým i. To nevím, jestli je s někým vysacej, ale... To já vím, protože nám vysvětlovala paní učitelka, že pokaždý, když to visí, tak je to měkký.
To máš pravdu, a když vysáváš, když vysáváš třeba kus koberce, tak je tam tvrdý, ne? No ano, protože to už je vyměnil, teda to už je jako předpona, vyví. Ale vyset, když to prostě visí, tak je to měkký, teda vlastně vysvětlovala a... Vysací zámek, to máš, no, tam je měkký. Nemluvím o vysacím zámku. Ale tam je taky měkký, no, protože taky visí, teoreticky, no teoreticky mi opravdu visí většinou. No já nevím, já o tom nevím nic, já tohle nevím. No o tom vím docela dost, ale já neříkám tu kapelu Vysací zámek, já mluvím o Vysací... On nějaký existuje? Co? Kapela? Vysací zámek? Tu neznáš. Já jsem Vysací zámek jakože budova. A proč budova? No nevím, protože ty mluvíš o nějakém Vysacím zámku. No a ty nevíš, co je Vysací zámek. To ty myslíš tam ten zámek jakože na zamknutí. No jistě! No dámy a pánové, tak tohle to je epic. Lyrix a neví, co je zámek. Tak já si přece tak, jako tady takhle do toho prostředí by se tenhle zámek moc nehodil. No to ne, když je to gotické. No, zatímco zámek, bože zámek? No vypáčení zámku na zamykání, tak to už, to chápeš, ne? No to jo, ale momentálně nic nepáčíš. Momentálně zdrhám, protože je tma a nevím vůbec kam běžím. Jo, vím, to je tu cestu jsem se šel s Larisem. S Lyrixem? Lyrixem jsem to nešel. Teď to jdu s Lyrixem, tak. Neber mi slova z pusy. Jak si to budeš pamatovat do konce svého života? To zase ne, ale do konce točení určitě. Já se snažím teďka spíš doběhnout k hospodě. Tam se přespíš, tam se vyspíš, ne? Tam se vyspím a pak se uvidí, co budu dělat dál. Pak tě asi máš znu po hlavě. Ale ne, to bys nebyl moc hodný. No to bych hodnej nebyl a mě by se ulevilo. No, ale já jsem hodná Lyrix. Dobrá Čecha. Ano. Co, vidím úplný kulový. Když jsem tady běžel s Laresem, slyšíš to? Ne. Tak jsem tady viděl nějaký tábor, já jsem teďka se chci podívat, schválně co tam bude. Já tábory neměl nikdy dál. Jenže tady nějaká stavba, už je nějaký vypálený, nevím o čem to je. Dokonce tam vidíme nějaký ohýnek, třeba by tam šlo přes patu, vidíme. Nevím. No mají tam ohýnek, ne? No ohýnek to mají, a dokonce to vysí nějaký žrádlo. A nejde se žrat. Vidím nějakýho týpka a spousta šípů. Ukradni šípy a uteč. No já se tady uložím, protože já mu to začnu krást, on mě pak zabije. No co, tady se nikdo nenechá nic jen tak líbit. Ale očividně mu to nevadí, vezmeme šípy. Sice budu střílet úplně někam mimo. Tak ještě, tady jich několik. Klikáme o život. Taky nemůže vzít všechny na jedno, musí být po jedno. Tak, co máš ve stanu? Fakt, že jo, vlčíku, že ty potřebuju. Potřebuju hrát Bosperovi. Ale... A teď přijde ten týpek a plesk přes hlavu. No, kdyby to udělal, tak já končím, ale on tam furt sedí asi. A strhli mu radši nic brát nebude, na to bude něco háklivý strhlo. Tak si to teďka ulož zase. Ty rád ukládáš, tak... Já si s tím... Lord ukladač. Lord ukladač, já jsem neje, jo? A já teďka si promluvím s Dragomirem. A to vypadá jak to, jak nějaký psychoušek má takhle uhlazen ty vlasy, tak to dobyl. Spíš připadá jak nějaký týpek z nějakého filmu, už se teďka vzpomínám, který je z jakého filmu. Já si měl až určitě nejmenuji. No, on Dragomir nevypadá tak staře. Oni tam nikdo nevypadá tak staře. To má tu šedivý, to má tady takový. Možná mají špinavý. A proč tě mohl takovej copánek vošklivý tady? Protože se nemůže změnit účes. A nekecej do toho, já si tady čtu teďka. No, já ti do toho kecám, protože nebo jí se začít, já nebudu číst. To bylo množství písmenka. Aha. Jsi dobrý kryptograf. Jaký kryptograf? Kryptograf. To já nevím, jak kryptograf. Nemluv tu zprostě. To není zprostý. Já vždycky kryptograf je normální slovo, protože se skládá z jednoho zprostého slova a z jednoho normálního slova. Tím pádem je to slovo normální, protože to kladlivé slovo tam, protože není zase tak znít. Víš, tě vůbec neposlouchám, já si to čtu. Víš, že si vůbec nečtu, protože si tu mluvím. Ne, on teďka tam mluví o té své luku nebo kuši, já nejsem jistý, co musel zdrhnout u toho kamenného kruhluce na severu. Kamenný kruh na severu, jestli tak. Jistě, on ztratil kuš a on mi teďka dává asi úkol, abych ho našel. Ten kámen. Kruh. Ne, to kůž, samozřejmě. Ty řek, abych ho našel, tak jako... No ten luk jsem myslel, já nevím, z čeho on střílí. Na zádech má kůž, jestli to byl luk, já jsem si to nečetl. Ty mi teď do toho kecáš. No tak konec už.
No protože mě to nenaučí teďka. Dobře, tak je ošklivý. No, ošklivý možná je, ale naučí mě něco, až mi přinesu kůž. A tam máš nějakou budovu, hele, to je špatně architektonicky, tak to nezapadá do toho vůbec. Ale ono zapadá, ono tam až moc dobře zapadá. Já jsem probudil toho. Slyšíš to, jak to řve? Jasně, že to slyším, ty jo. Já to slyším, až jsem, a vůbec neslyším. Já musím zdrhnout, Probudil se určitě trola z Harryho Pottera. To je hospoda. Wow, nemá oko. To je Greg, toho jsem potkal ve druhém díle. Okej, Greg. To není Shrek, to je pirát. No a proto má takovou tu pásku. No protože to je pirát. Piráti mají pásku přes Ale piráti jsou většinou na vodě. Tady je kvůli nějakým obchodu. Proč jsi takový nějaký divný takový možný? Počkej, já jsem tam, co tu chce. Jsi takový málo nahrapanej. He isn't anywhere to be found in the city, and these losers here don't have a piráti většinou potřebují mít sílu, ne? Aby zvládli ty pachty. Ale ty seš málo nařekný. Takže možná jsi mladný korma pořádný. Ty nevíš, že jsem byl mrtvej? No a co? Tak jsi mrtvák z teploty, ale pořád bys měl být pořádná korma. To budu časem. Od tohoto RPGčko, že ty se vypracuješ. No to asi zrovna ne, ale... Ale to myslím právě, že bych taková gorila. Zlato. My všichni chceme zlato. Teda my chceme prachy, ale ve hře chceme zlato. Kde někde chceme goldy? No, a někde ještě nějaký třeba speciální body, nebo něco jako jo, jako jenom Jirka třeba nebo jíte. Co já nevím, co všechno. Teď jsem tě hlopnul, tak na mě nebuď tak ošklivý. No je to pirát, sám to řek. Tady máš 10 zlotí, akorát mi pokoj. Co je? Tak já mu dávám prachy, on se mi ještě nesměje. Řekni, že 10 je almužnička taková, tak třeba ti dá pak jako prachy nebo něco víc. Jako. No ne, on tam má pro něco ukrytýho, jenom se tam budeme podívat. Já myslím, že ty to máš najít. Kdyby si to čet. Mě to nebaví si to čít na tom. Jdeme s Grekem bojovat, doufám, že to tam bude zabíjet sám. Doufám, že ho jeho nezabiju, když to by neměl, já nevím. Podle mě to je docela důležitá osoba v příběhu a tím většinou zabít nejdou. Nic, jdeme se podívat. Čap. Jak daleko je skyně? Nevím, tam jsou vlci. No hlavně se to tak tohle... Ne, jestli mám pomoct, on mě vlci sežere. A ho nechám... Greg tě sežere nebo ten vlk? Greg potom, až bude mít hlad. Momentálně vyřídil všechny vlky a vlci mu nic neubrali, takže... To vypadá dobře. No, to je korba. No, on je korba, to máš pravdu. Já jsem tady nějaký Ultramasterman. Co neudržit, co má... Ty sbíráš nějaký bylinky. Vídám si bylinky a dostanu krumpáč. Mu to dává smysl. Hlídat záda, tady jsou otce jenom. No nic, jdu se podívat. Ale pro jistotu, uložíme. Ty se moc nesměj. Já si to tak nevím. Víš, co bych musel všechno dělat znova, kdybych si to neuložil? Páč, že tady, když mě zabijou, tak je konec. Gobliny slyším. No jo, jeden. Ale možná bude druhý. Pivo, dva. Help! Toho jsem flaknu jednu ránu. No, spíš vypadal jako, že ho flaknu Greg na jednu ránu, ale... No toho druhýho ne. No i toho prvního to vypadalo. Fakt? Jakože prostě příběh flaknul do něj, ale... Hele, neber mi moje iluze, že jsem ho zabil. No, tak pardon. Já mám pocit, že už nahrál nějakou chvíli, asi půl hodinky. Tak domlátíme tady ty gobliňáky a jdeme se tam podívat, jdeme to ukončit. Když mi takový ten správný lesplerský odhad, kdy jako už kolik to je. No, je to docela dlouho. No, když počítám ještě ty... No, je to dlouho, no. Tady zase odvedu ty gobliny, nebo je tam kříž někde? Ten kříž nevidím.
A tam goblin. Jsou tam tři asi, co jsem napočítal. To je no. Na mě moc, hele. Na mě moc už jeden. To je slyším. A už běží, už běží. Ty vole, ne jeden. Utíkej, podařte. Pomoc! Pomoc, Hilfe! Střihni ho! Teď to vypadalo, jako když jsem ho sundal sám. No, ale XP se nedostal. To mě ani tak nějak moc neštve. Hlavně no. Žiju. Tam vidím dalšího goblina. Tam jich je. Tak chtěl jsem vidět lůk, extrém s lůkem, tak se koukej. Viděl jsi to? Profesionálně vedle. Vidíš teda, jak já ho trefím? Proč ho jenom bych trefil? Protože je to strašně daleko, protože ještě nejsem na toho, že jo. Na skillu ne. No, přesně tak. Jak kolik jich tam je, ty vidíš to? No hele, už běží, střílej, střílej, už jsou blízko. Střílej ty vole, ty jsi dělal, že mě prodal, střílej. Pryč. Oni říkáš, nebuď prostě. No protože jsem se... Já už jsem slyšel, jak vytasil meč. Já taky jsem slyšel, jak vytasil meč, ale... Já udělám, že ho tam v tom nechám. Oh. No, aby on tam nechal tebe. Tu máš. Tak ho vyřídím sám teda, aby si neřekl. Tak. No. Vidíš, jak se vyřeší taková opice? No. To moc jako opice nevypadá, spíš vypadalo. Jak goblin, no. No nic, tak já se dneska pro dnešek teda loučím. Loučí no. Se i Lerix, že jo? No, já s vámi loučím. Ale příště díl zase ahoj. Ano, čus. To bude fajn. Ty vole. Takže si tady ten díl je správný, že jo? Z těch